daleko na severu, v drsných skandinávských podmínkách, si lidé během dlouhých večerů vypráví legendu. Legendu o stromu. Říká se mu kraftovník. Nikdo vlastně neví, jak vypadá. Nikdo ani neví, kde roste. To všechno do chvíle, než jednou jedinkrát za svůj život rozkvete, aby nakonec vydal ty nejpodivuhodnější plody, které kdo kdy spatřil. Jsou lidé, kteří tomu všemu věří. Jsou lidé, kteří přísahají, že strom viděli. A jsou prý mezi námi i ti, kteří jako vzácný poklad uchovávají jeho semena. Patříme k nim. Už více než čtvrt století. Nakonec jsme se rozhodli ukázat, že tento příběh není jen pohádkou. Na 40 místech Čech, Moravy i Slovenska jsme semena kraftovníků zaseli. Starali se, pečovali o ně a chránili. Podařilo se. První kraftovník dozrál. Až do konce října postupně dozrají na 40 místech další stromy. Kde jsou? Řekneme ti, kde hledat. Jenže najít zralý kraftovník ani pak nemusí být úplně jednoduché. Ale pro ty, kteří budou ve správný čas na správném místě, nastane čas sklizně. Jsou příběhy, které se časem stanou legendami. Naše legenda o divném stromu se stala skutečným příběhem. Sezóna kraftovníků právě začala.